So. Tak, jak jsme mohli vidět i v příspěvku pana Hudce, tablet i či chytrý telefon už si našli tu cestu do muzeí, můžeme diskutovat o tom, jestli tam mají místo nebo ne, ale už tam jsou a část návštěvníků tyhle ty aplikace a moderní technologie očekává i v muzeích. Využívají to zejména děti a mládež v rámci edukačních programů, ale v dolnorakouském Tulnu šli na to obráceně a propojili pomocí aplikace propojili památky ve městě se sbírkami ve svém muzeu a vzniklo Virtuellum Tulm. Jak toto propojení vypadá v praxi, nám ve svém příspěvku představí paní Isabelle Blank. Dobrý den a srdečně vítám při prezentaci Virtuelu muzeu města Tulnu. Jste připraveni pro mimořádnou expedici městem? Virtuelum muzeum města Tulln bylo založeno na podzim v roce 2019 pověřením města Tulln. Tento koncept vyplynul z problematiky, s kterou jsme se setkávali 2 roky předem. Nedostatek návštěvníků byl jedním z důvodů, proč vlastně v jedné muzeu města Tulln se muselo zavřít. O město si přálo jako náhradu digitální muzeum. Ale co to je digitální muzeum? A co má umět? Pokud lidé nepřijdou k tobě, tak ty bys měl navštívit lidi tam, kde se nacházejí. Takže přemýšleli jsme, kdo je naší žádanou cílovou skupinou, kde ji najdeme, co dělá tato cílová skupina, jaké příběhy ji můžeme povyprávět, abychom ji nadchli pro naši kulturu a abychom vzbudili zvědavost na tuto kulturu. Jako primární cílová skupina byly zvoleni jednak rodiny s dětmi, ale i víkendové programy, ale i školní třídy. Samozřejmě jsme mysleli i na další cílové skupiny, jako individuální zájemci a podobně. Víkendový program. Pozveme cílovou skupinu na procházku, aby poznali své město v novém prostředí. Muzeum přeložíme na 30 významných sbírkových objektů a toto vložíme do aplikace. V aplikaci propůjčíme objektům relevanci tím, že těchto 30 objektů propojíme s 30 místy ve městě. Například tady sedlo na koně s územím Donaulende ve městě přímo místě. Vysvětlíme, jak tento objekt souvisí s tímto místem. Naše otázky osvětlí to propojení z různých úhlů pohledu, co vypráví toto místo o městě, co vypráví objekt o místě a tak dále. Vysvětlení jsou nízkoprahově koncipovaná, jsou způsobená hranou formou, což vzbudí potom zvědavost i k dalším objektům a také i k dalším, je to propojeno s dalšími dokumenty, fotky, interview, filmy z archivu, vysvětlení ve formě videí, malá hra, ale také efekty virtuálního světa a různé konstrukce, které velmi silně přispívají k úspěchu. Jak se provádíme takovouto procházku městem? Samozřejmě můžeme objevit i náhodou takovouto cedulí z Virtuelu muzeum a vstoupit tímto přímo této cedule do virtuální aplikace, ale pro děti je určitě veselější a napínavější. Tady tento systém kostek 30 těchto objektů ze sbírek je zobrazeno na 5 kostkách. Házením kostek získáme individuální a náhodně sestavenou procházku městem. A jsou k dispozici jedna kostky ve fyzické podobě, ale také digitální kostky. A s povědomím tím, že chceme zprostředkovat to, že náhoda zde hraje velkou roli. Velkou roli hraje to, jaké příběhy se dozvíme o městech. Jestli tento objekt, jestli to objevíme, nebo s náhodou tedy budeme vědět, to znamená, poznáme jenom toto místo nebo tvář města z určitého pohledu. Na konci procházky potom máme možnost podívat se na objekty ve skutečné podobě a sice touto cestou dovedeme návštěvníky
návštěvníky přímo k muzeu, kde je těchto 30 objektů vystaveno i fyzicky. Vycházíme z toho, že spousta jiných obcí se nachází před podobným problémem. Mají desetiletí vybudované sbírky, částečně vybudované, upravené historii města nebo obce, ale je tam málo návštěvníků, kteří by toto hledali v muzeu, kteří by navštěvovali muzeum. Digitální forma může být částečně řešením, pokud je to zabudováno ve společné strategie. Co potřebujeme pro takovýto proces k digitálnímu muzeu? Samozřejmě motivované zadavatele, v našem případě to bylo město Toulon, ale také sbírka a vědecký tým, expertní tým, který se s tímto zabýval. V našem případě to byl velmi velký tým. Byli to jednak historikové, kteří pracují zdarma proto, ale potom také externí tým, poradci a experti na digitální strategii a potom také vývojáři mediální strategie a potom také potřebujeme někoho, kdo to všechno bude realizovat a provede, jak virtuálně, tak i vizuálně. Doufám, že jsem vás teď navnadila, možná si hned zdarma stáhnete aplikaci, zadáte Virtuleum do aplikace a já vám přeji hodně zábavy na této mimořádné prohlídce města. Pokud byste měli podrobnější zájem nebo by vás zajímalo více věcí, tak kdykoliv se na nás můžete obrátit, rádi vás podpoříme, jednak tady přes tady tyto webové stránky Toikoi anebo přes pracovní společenství Ariana. Děkuji vám, děkuji za vaši pozornost.